Už je to pár let, co jsem nenapsal ani větu. Pustíme si ještě kousek. Bude to ten stejný zmrt, co na tě skočí ze zadu. A ty musíš být silnější a přehodit ho přes hlavu. A teď refrén. Rap nenávidím, je to štětka strašně prodejná. A o to víc mě sere, že ještě není dospělá. Rap miluju jako svoje dítě, vždycky budeme ten pár, co trhá všechny sítě. To by stačilo, drazí přátelé, milovníci hudby, zasraní anonymní hejtři. Rozhodl jsem si, že po těch letech začnu zase vydávat nějaký věci. Teďka předtím byla ukázka z dosud nepojmenovaného songu. A teďka si dáme refrén z dlouho očekávaného songu Pervers 2. Upravený pekáč. Malý holky jsou tak strašně sexy. Malý holky jsou strašně sexy. Ty mladý holky jsou tak strašně sexy. Chci tě mít doma, ale povídat si nechci. Zapnu hudbu, máš ráda moje texty. Budu se dívat, ukaž mi tvý To by stačilo, tak tohle byl kousek z Pervers 2. Máme teďka v plánu z Dream Music Records alias Petr Berry ještě minimálně další dva songy, 4 klipy a pak se to teprve začne nějak vydávat. A já jsem chtěl aspoň tímhle způsobem nějak uvízt do podvědomí lidí, že se zase bude něco dít. Tak děkuju, mějte se. Teď něco vtipnýho, ne? To přijde teď po střihu. Lidi, prosím vás, hlavně nesprejujte. A nebo sprejujte. Sprejujte. Ale jenom vy, co to umíte. Když je tam nějaký hezký tag nebo něco, tak je to úplně super. Ale vy, co to neumíte, tak to nedělejte. A hlavně vy, co to umíte, nesprejujte třeba na kostel. Nebo na můj barák. Takže sprejujte jenom legály. Ne ilegály, to je v piči. Tak čau.